Pičo, mrzí jak hajzl! Pičo, venku! A teď to měl ten spoiler! Ten nikdy, pičo, motor jak hajzl! Tak si no! Ten 6 litra, to mělo 400 koní! A ty vole, týpek Poršáka, ty vole, já jsem z toho sral. Já viděl ty světla, pičo! Ty brejk, čilic brejk, ty mračítka na tom! Křidlo! Ty vole! Křidlo! Pičo, a teď ty kolály! Křidlo, jak slina! Kola, těch 17 palců! Výfuk! Jak to 16 výfuků? Ze zlata! A ten motor? Palubní počítá! Ty vole, za to bych zabil matku! Pičo, vole, a pičo! Ten AIVA systém jsem si tam pustil! To je nejlepší technolochu! Pičo, to byl takový tvrďáky! Takovýho Mercas neviděl, pičo! To bylo tak vytuněný! Že se to nedalo! Musel jsem to ještě na to šáhnout! Bylo vytuněný! Jako hajzl! Projela zhebnost! Kdo to viděl, tak zheb! Jenom my vlastně přežili a zeštělali jsme z toho! Ale házej po mně ty litý kola, pičo! To je Merc! Turín!